Ano, tak zkusíte, tak se připravte. Tak, mamka se pak podívá na internetu, jak dotančit. Tak se snažte. Já vám to potom řeknu, kde to bude, jo? Takže můžem? 3, 4. Dáme ruku sem, dáme ruku tam, dáme ruku sem, a tak si zatřesem. Uděláme hoty, rotaci. Hej, hoty, hej, hoty, co dáme? Tak hlavu dáme, jo? My dáme hlavu sem, my dáme hlavu tam, my dáme hlavu sem, a tak si zatřesem. Uděláme hoty, rotaci. Hej, hoty, hej, hoty, a co dáme třeba prst? My dáme prst sem, my dáme prst tam, my dáme prst sem, a tak si zatřesem. Uděláme hoty, rotaci. Hej, hoty, hej, hoty, nohu? Tak dáme koleno, jo? My dáme koleno sem, my dáme koleno tam, my dáme koleno sem, a tak si zatřesem.